dneska uvedl řečníky, kterými jsou ředitel krajského ředitelství policie Plzeňského kraje, pan brigádní generál Petr Macháček. Dále jeho náměstek pro službu kriminální policie a vyšetřování, pan plukovník Michal Trýbik. A vedoucí odboru služby dopravní policie, pan plukovník Václav Kouba. Základní témata jsou čtyři, jsou jimi registrovaná kriminalita, dopravní nehodovost, nelegální migrace a vybrané oblasti, kam patří třeba aktuální personální situace našeho krajského ředitelství nebo současný stav nové vzniklé speciální pořádkové jednotky. Z toho absolutního počtu 4200 fyzických osob, protože bylo stíháno i 9 právnických osob v rámci roku 2023, tak je bezmála 640 cizinců, a což celkový poměr je 16%. A z toho poměru je z těch 16% cizinců 0,6% na tom celkovém podílu. Vzhledem k tomu, že v Plzeňském kraji je bezmála 80 tisíc cizinců, tak tento poměr, který jsem vám teď zmiňoval, je do 1% a je marginální. To znamená, absolutně bych si netroufal říct, že za těmito zvyšujícími se čísly je určitý podíl z přítomnosti cizinců. Ty čísla hovoří o opaku, to znamená, že to